Jdeme na to. Odhoďte své starosti. Tak jo. Podává se čerstvé, chlazené pivo. Kde mám pivo? Další rundu? Jo. Naservíruju ti to na stůl. A tady je moje pivečko. Tak pojď do bříška. Možné vedlejší účinky jsou sucho v ústech, nevolnost, zvracení, zadržování vody, bolestivé svědění konečníků, halucinace, slabomyslnost, psychóza, bezvědomí, smrt a zápach z úst. Před použitím se poraďte se svým lékařem. Já ho zastřelím. Mám je na mužce. Táhni, vyvrheli! Oddělal jsem šerifa, jeho zástupce a taky tvýho uchcanýho pejska. Dal bych vám pusu, ale z pusy mi jsou cítit zvratky. Jsem váš střelec. Teď se třeste. Podává se čerstvé, chlazené pivo. Na účet podniku. To bude strašlivé. Není tohle ironie?